Dobrý den, opět vás tady vítám. Dnes máme další video a zase na téma svařování kovu. V dnešním případě na metodu MIG, MAG, nebo COčko zjednodušeně. Viděli jsme s oblenou elektrodou svařování, viděli jsme svařování s TIGem a tentokrát se podíváme na nejjednodušší metodu za mě a taky na to, co vlastně k tomu samotnému svařování potřebujete, jako v předchozích videích. Nebrat o tom, jakým způsobem kam taháme elektrodu, hořák a tak dále. A co jsou základní věci, na co se dá zase pozor a s čím musíte počítat. Takže pokud vás zajímá, jak na samotnou metodu a co všechno kolem potřebujete, abyste mohli začít, tak znamená, že se připravit a jdeme na to. Tak jako vždycky, k samotnému svařování je potřeba přístroj, stroj, zařízení, tedy svářečka. A v mém případě se jedná o trošku větší zařízení. A taky u toho zařízení platí to, že pokud budete chtít svařovat jakoukoliv metodou mimo plamené, můžete všechno vyřešit jedním strojem, akorát vždy budete potřeba řešit jedno úskalí, o kterém si ještě řekneme. V každém případě pro tohle svařování platí to, že nepotřebujete oblenou elektrodu, ale potřebujete drát, který je elegantně většinou uložený uvnitř svářečky. Já mám velký klubo s tím, že jede to přes takový podavač. To je vlastně jedna z věcí, které můžou být náchylný na samotný vlastně chod stroje. Říká se tomu kladky a přes ty kladky vlastně projíždí drát, který se odmotává z celého kluba. Mám to největší klubo, co se dá týhle svářečky dát. Už je vlastně celkem odvařený v uvozovkách, to znamená, že už je tady málo. Jako vždycky platí samozřejmě i u týhle svářečky, tak jako u jiných. Jaký průměry zvládne, jak tlustých drátů, pro jaký typy svařování, pro jaký směsi, to se tak ještě ukážeme, směsi plynu, protože tady ta svářečka svařuje v ochranné atmosféře, takže je potřeba k tomu ještě plyn, láhev, ale tady tím způsobem, tady tím materiálem vlastně svařujete ty daný materiály, který potřebujete spojit. Takže tak vypadá ústrojí. Vlastně jedna z nejdůležitějších částí samotných svářeček jsou kladky, které posílají ten drát, pak dá do samotné ty hubice, z který vlastně vyjíždí tady na konci po zmačknutí klasického tlačítka a zmačknete tlačítko, začne běžet plyn a vyjíždět drát, což se taky ukážeme. Takže pokud máme stroj, samozřejmě jako vždycky potřebujeme kuklu. Zase ty kukly jsou s určitým nastavením. Ale v dnešní době o tom nastavení proč mluvím? Jiný plamen dává vlastně TIGová svářečka, kde je jako ten plamen ostřejší. Jiný plamen dává COčko, kde se ty kukly různě nastavit. Ten výběr je dneska dostačující. A jestli se za normální peníze, věci nebo příslušenství, který už je dospělý a funguje. Takže kukla, nutný zlo, bez toho to nejde. Samozřejmě pořádný rukavice, když těch člověk oddělá strašné množství, nejsou úplně nejlevnější a když člověk dělá, tak prostě dělá, takže já mám takové rukavice už protrhaných. A samozřejmě klasika, jedna jediná díra, která v rukavici bude, vy co děláte, jak víte. Tak vždycky tam, kde ta dírka je, si tu ruku spálíte, i kdybyste nechtěli, takže jakmile se udělá díra, nový rukavice, většinou mám vždycky v jedné zásobě nový, protože pokud se to stane během víkendu nebo tak, když to nemůžu koupit, je potřeba mít náhradní, aby člověk mohl pracovat. Jak už jsem naznačoval nebo ukazoval, mám velkou svářečku, takže do velké zásuvky, do 400 W. V každém případě, pokud budete chtít svařovat, svářečka se neobejde bez ochranního plynu. Argon Mix C18. Zase podle typu svařování a dalších těch věcí se používá vlastně na COčko Mix. Je to mix dvou plynů. Je to nejjednodušší a nejsnažší, vlastně nejčistější svařování. Tady vidíte, co to obsahuje. Takže do COčka se kupuje mix. Oproti TIGový svářečce, což je vlastně tamhle, kterou jsme si ukazovali před časem, tak tam se kupuje čistý argon. V tohle případě potřebujeme mix, takže ty lahve je potřeba prohodit a proto vlastně řeším to, že nechci mít jednu svářečku pro všechno. Radši mám od každé svářečky jeden kus, když to řeknu blbě pro tu metodu, protože nemusím přihazovat plyn, nemusím přihazovat budíky, nemusím přihazovat vlastně hubice nebo ty nástavce a mám tak jednodušší, že s tím nemusím formát tasit a můžu normálně dělat. Lahev, kterou jste viděli na samotný plyn, na to COčko, tak jak už to opět bývá, mám dvě, protože vždycky, když potřebujete něco dělat,
tak vám dojde přesně v ten čas, kdy novou plnou neseženete, klasicky víkendy, pátek odpoledne, večer, anebo ve všední den, ale zase v čas, který vám se přesně nehodí. Takže vždycky mám dvě lahve doma. Ta velikost, která tam je, je lahev, která se dá koupit běžně, vlastně v obchodech, kde mají svařící techniku. A je to načiná 8-kilovka, 7,5 kg, záleží jak jde. Celá lahev vychází cca 3000, je naplněná. A doplnění, vlastně výměna samotný prázdný lahve na ten mix, se pohybuje kolem 500 až 700 korun. Doba výdrže zase na tom, jak svařujete, jak velkým proudem, protože zase musí víc foukat v fouzovkách ten plyn do té ochranné atmosféry, takže je to zase na vás. A rozhodně si nemusíte bát, že by vám ta lahev došla během víkendu, když dám pár týdnů pro tu moji běžnou aktivitu, kterou vidíte v rámci videí. A není to věc, která se musí měnit prostě každý týden. Samozřejmě pro někoho, kdo dělá furt a proživí se tím, je profík a umí svařovat, tak je to něco jiného, tam jsou i větší lahve, ale pro běžné použití, pro nás normální lidi, co se tím takhle děláme, je dostačující malá lahev. Pro mě tady ta metoda fajn v tom, že s ní můžete dělat jak velké věci, velké ocely, průměry ocely, tak i drobné věci. Tady to je třeba do zahrady k růžím, aby se nám tak nepláceli, nevláli ve větru nebo k vínu a trošku to vypadalo. Osmička ocel nebo šestka ocel a z týhle vlastně vyrábím veškerý zápichy ke kytkám a okrasní zahradě, aby to nějakým způsobem trošku vypadalo. Takže na to je fajn samotná metoda, nemusíte chytat v oblouk, nemusíte to tolik nahřívat, jako platí pro tyk, kde přece jenom ten materiál se víc nahřívá a ohřívá, než chytnete tu lázeň. Tady to je nejsnažší, nejjednodušší a prostě rychlý na to, abyste mohli dělat. Na co je potřeba dát pozor je to, že se svaří opět obloukem v ochranné atmosféře, takže v hořáku ježdí drát a na druhé straně se musí chytit kontakt ke stolu, k samotnému kovu, tak, abyste mohli svářet a došlo k tomu kontaktu. Proč říkám, je potřeba dát na to pozor? Pro svařování očkem, aby to za něco stálo, je potřeba, aby byl materiál čistý, obroušený, odmaštěný a tak dále. Protože ten oblouk se pak špatně chytá, protože oblouk funguje na kov, na čistý kov. Ne, že to nefungovalo na rez, ale třeba na nabarvené části je s tím problém. Samozřejmě ten svár bude ošklivý. Za první, když se trefíte, a za druhý vám ten oblouk nebude držet tak, jak byste potřebovali. Jak už jsem mluvil o náhradní lahvi, vlastně na svařování, tak vidíte, mám od všeho vlastně s čím pracuju. Tak mám od všeho jak náhradní hubice, wolframové elektrody, to je k těm dalším metodám. Všechny ty nástavce, taky ty základní drobnosti, co jsou vlastně potřeba, když děláte a mohli byste nějakým způsobem pokazit a nechcete o víkendu schánět. Takže všechno mám tady u sebe v drobné zásobě, abych pak nemusel řešit, že mi něco chybí, protože se na to může napět samotný drát a blbě se to schání. Zase během víkendu samozřejmě, pokud nemáte vedle sebe nějaký velký obchod, který je non-stop otevřený. Takže to jsou věci, které by měly být součástí, jak už lahev navíc, tak i tady ty drobnosti pro samotnou jak tu hlavici, tak i ty zbytky té samotné svářečky. Jak jsme si ukazovali, máme hořák a máme samozřejmě druhý kontakt, aby se mohli svařovat, takže chytíme většinou ke stolu nebo k tomu danému materiálu. Když máte svařovací stůl, je to ideální, je to super. Pokud nemáte, musíte chytat na ten jednotlivý materiál, nebo se tím nějako pomoct. V předchozím videu jsme si ukazovali, že když je velký výkon, svářečky obloukový u obalné elektrody, dá se s tím propálit. Teď si ukážeme, jak opačná tady ta metoda je taková, že si tu díru bez jakýhokoliv zalátování plechem, když by to nebo vlastně podložení a vyspravení, když by to bylo snažší, můžeme vlastně zase zavařit. Je takhle velký otvor, jak ta COčková svářečka na tohle je fajn a jak je citlivá. Jenom se přečistím a ukážu vám to. Tak, díru jsme si trošku očistili, jak už jsme si říkali předtím, aby se na tom vlastně udržel. Nebo aby se chytal líp oblouk. Máme zavařeno. To, že si můžu dovolit udělat takhle velký otvor tou svářečkou, je to, že samozřejmě nastavuju tady proud. Tady ta svářečka má takzvanou synergy, teda, že vlastně pokud si tady nastavuju výkon ampéry, tak podle toho se nastavuje zbytek. Zásadní věc, jako vždycky, já o tom budu mluvit vždycky.
zásadní věc, jako u ostatního svařování nebo takových dílen, a jedno, jestli svařujete nebo děláte se dřevem. Někdo je prostě v dílně hasičák, který má v pořádku tlakovku. Myslete na to, zase je to váš dům, váš barák, vaše dílna většinou a konec konců váš průšvih, pokud si něco podělá. Za mě, když jsem tam vyříznul křížek tady v té části, až to obrousím, tu dílo byste viděli, jakým způsobem je zavařená. Je to spíš pro ukázku, abyste viděli, co taková svářička zvládne bez problému a jak vlastně jemně se s ní dá pracovat. Máme hotovo, jak vidíte. Snad, že jsou tam nějaké drobné nedovárky, nebo není to úplně čistý, ale oproti tomu, jak velký otvor tam byl, tak víte sami, prostě ta metoda je za mě na běžné používání. A když u těch věcí se potřebujete, super. Samozřejmě taky potřeba si říct, že co není super, je to, že svářečka v tomhle případě, co mám, s tou samotnou lahví je ohromná, je to těžký stroj, samozřejmě ten drát, když tam 15 kg, tak to něco váží. A není to věc, kterou byste si mohli vzít na zahradu, můžete tam otáhnout každýho věc, ale není to prostě zařízení, stroj, který byste si mohli otáhnout na zahradu na ty běžné drobné opravy. Chce na rovinu, pokud potřebuji, teď jsem něco vyráběl na zahrádce, vemu obloukovou svářečku, když mám tu šanci, přetrhnu tu malou věc. Samozřejmě pokud potřebuji dělat velké věci, je to na díl, vytáhnu toho mastodonta a dělám s ním. Takže to je velký mínus za mě, samotný týhle technologie, techniky, jak už ochranný plyn, samozřejmě je to asi na úkor toho, jak hezky to svařuje, ale ta váha tam prostě je a nedá se to tahat v vozovkách po kapsách, když potřebujete kutit venku. Takže toť vše k samotné metodě, zase na každém záleží, co by se komu líbilo. V každém případě nás čeká ještě jedna metoda, a to je svařování plamenem. To už je úplně jiná technika a za mě 99,9% lidí to v životě potřebovat nebude, ale ta technika je zase něčím ojedinělá a dneška potřebná. A z jakého důvodu, to se zase řekneme v dalším z následujících videí. Takže nezvážím paměť ukázat váš čas, případy, odběr, samozřejmě komentáře, co si o to myslíte, jde o další videa, co vidíte na shledanou. Mějte se hezky.